Ahoj, dneska bych vám rád představil aktivní reaktor na rozpouštění CO2. Tohle je od Seri, je to tisícovka, to znamená, že je použitelný pro akvária a obsahu 600 a víc litrů. Dělá se ještě menší. Když se podíváme dovnitř, tak vlastně krabička obsahuje reaktor. Samozřejmě návod. Pak nějaký takový ty drobnosti, jako je držáček na přichycení, přístavky a tak dále. Takže když se podíváme na samotný reaktor, tak vidíme, že reaktor má vlastně tři vstupy. Tímhle s tím vstupem, který je na boku, tak tím přivádíte vodu z filtru. Malý vstup nad ním, tam se smíchává CO. Vlastně samotný reaktor má dva rotory, který proudem vody, který tam jsou, tak rozmíchávají CO až na několik set bublinek za minutu, což je poměrně dobrý. Sem samozřejmě nahoru napojíte hadici, která už vede přímo do akvária. Co se týká samotného reaktoru, jak vidíte, tady je klasické tělo. Tady jsou vlastně dva rotory. Jediné, co se asi může pokazit, možná ty rotory, samozřejmě nějaký těsněníčko, který časem. Samozřejmě, když budete ten reaktor spouštět poprvé, tak rozhodně dbejte na to, aby bylo to tělo vlastně pořádně přišroubované, respektive samozřejmě ne na tvrdo, rozhodně ne žádným nářadím, jde jenom o to, aby prostě z toho neunikala voda, aby vám to někde nedělalo bordel. Samozřejmě, pokud napouštíte, sem jde vlastně voda z vnějšího filtru. Samotný reaktor obsahuje i při tom napouštění pořád nějaké bubliny. Je fajn, když párkrát takhle přetočíte reaktor. Ty bubliny se dostanou sem nahoru, kde je vlastně vstup do té trubice. A tím otočením vlastně ten vzduch zase odchází pryč do akvária, kde už nedělá žádný problém. A reaktor funguje tak, jak má. Samozřejmě při připojování nezapomeňte vlastně sem, respektive na hadičku před vstupem COčka do reaktoru, připojit počítadlo bublin, redukční ventil a samozřejmě zpětný ventil, aby vám nedošlo k tomu, že se vám vrátí voda a dostane se vám do COčka. To je hodně důležité na to si. Co považuji jako plusovku, tak to je asi to, že ten aktivní reaktor vzhledem k tomu, z jakého je materiálu, tak ho lze použít samozřejmě jak na vnější filtr a dát ho ven, tak samozřejmě dát ho do akvária, kde je potřeba samozřejmě trošičku jiný filtr. Tak já doufám, že tohle představení vám aspoň objasnilo jakouž takouž funkci aktivního reaktoru a snad vám to pomůže k tomu, aby vám nedocházelo ke zbytečnému úhynu ryb, případně nějakému předávkování CO. Díky.